No to musíme. Takže. Professional technology in Rážaň. Very professional. Pojď. Ty turbošlehy, pojď mi. Ráno v káře hadr v lani, voda teče ven. Na kapotě je prach mapy, už to smívám jen na jen. Na čísle zbyl mi blátopás, na skle suchý flek. Šampon voní po garáži, dneska bude čistý střed. Kola točí kruh a kruh, kartáč kreslí běh. Na předku je pár mušek, v loktu mám ten správný tah. Slušně drhnu znaky, masku, okap na mém čele. Soused kouká přes plotiše, ví, že jedu celé. Pěna padá, les se vrací, každý tah je přesný, krátký, jen ať mizí starý šmouhy, ať je vidět, co je pravý. Miju oktávku, z blata do lesku, z blata do lesku. Miju oktávku, pořád jí beru, miju oktávku. Pustili jsme se do velkého vyklízení auta a zpátky na auto budeme narovnávat. Zabila jedna. Ráno jezdím tichu, okna plný prachu, na sedačkách drobky, v kufru starý chaos. Vytáhnu hadr z dveří, smradě ven jak dým, jedu krok za krokem, ať je zas leska klid. Palubka je jak stůl, kartač pravý dlaní, všechno z toho zmizí. Když to beru vážně, naleju trochu vody, v rohu zůstávala špína. Otřu telemu dveří, ať je ta jízda čistá. Uklízím oktávy, ať se blízká celý den, Uklízím oktávy, sedačky zasvoní ven. Komplikace, ale je to tvrdý, jedeme na druhou stranu, teď se otáčíme. Ale je to expedice má být tvrdá, takže dobrý. A je to čistá stokarina. Čistá stokarina. Kosovo není Srbsko. Mrtko! Není. Kosovo není. A Ben. Kosovo je Srbsko. Není. Kosovo je Polná rána. Tak. Ale to neznamená, že to je Srbsko. To je frajer. To je Robin. Níž! Ty kokot, já jsem ti povedal, že koupíš letenky do Nisu. Felicita! Nechcel nič viac, on nechcel jeho ľudia akurát. Bojový stroje! A bojovníci! Na Kosovo! Na Kosovo! Jeda, pogoda.
Babuška děs. Takže dobrou chuť, dneska máme ubrousek. Ubrousek, jo, ale ty příbory jsou luxusní. Co to bude papčit jedna vás, no. Taste test? No, takový tuhý. Takový tuší. Nedopočený. A jel tady autobus. A co? Takhle, bude jednodušší říct, co měl. Měl střechu, Plechy měl. plechy měl. Tak neměl ty hlavice, že jo, na který se dávají kola. No, ale neměl kola. Měl jenom 4 kola základní, 2 vepředu, 2 vzadu. Neměl okna. Jak je to, že měl vepředu vzadu, neměl kola vůbec. A jako jel úplně bez kolo. Měl jakoby díry na okna. Tam můžeš dát okno, když třeba chceš mít u autobusu okno. Když to chceš mít dovnitř, tak budláš okna a vysákáš to hladicí, jak je to. Jak hládělečka na toaletě. Dal kolečka na kolečko. Takže plieskavica, chleba, očekávání. No, prostě očekávání. Těším se, takhle, mám hlad. Tak co plieskavica? Úplně měli pleska, ale. Opiči, to plieskaná. Skvělo, zdravo. Kurva, dobré. Co bych jel? Stůj. Jsem cizinec. Ty idiote. Co to je, Netherlands? Já. Nebo UK? Netherlands? To je podle mě ten, jak tam mluvil, odbočil. Tak nás dohnal, jo? Spolu jedeme na Devil's Town. Budem kamarádi. Takže dojeli jsme takhle semka, je jenom babička hlídač. A jinak tady vypadá takhle, co si zatím myslíš? Vypadá to jako strašná past na turisty. A podle mě to i je. Nemáme Tak tady jsme jeli s těma Holanděnama. Já mám v batohu. Cože? Tady týpek si bere pevný boty. Já to zvládnu v offroadech, protože jsem prostě dobrý. Tak vedle si taky sundal. Tak si taky bere. Ale ten už toho asi nechtěl. Ale já jsem toho naběhal v žabkách tolik. Jako, Víc než podle mě všichni tady na tom parkovišti. Jako já. To velmi potvrzuju. To velmi potvrzuju. Já víc k tomu nemám, je to pravda prostě. O, zdravo. The number is died. Died? To říkal robot něco? No. Izabrali ste nepostojeći broj. The number you have dialed is not assigned. Neexistuje. Podle mě je to fakt tou předvolbou, že tam není, hele. No to asi jo, no. To tam. Jak se to tady, co to tady? To je ono. Takže Martin ztratil doklady, asi víte. A jak jsme přeložili babičce tady hezkou tu, jestli by nám to nechtěla zavolat. Tak nás kluci vlastně- zatím utratili jenom 200 a nic se nevyřešilo. Tak nás vlastně poslala pryč, já jsem si koupil medovinu a Martin si koupil nějaký vínečko a nevyřešilo se vůbec nic. Poslala nás dál, ať to
poslala nás dál, že to nám tady pomůžou. Dokaž mi. Takže týpek je zatím bez dokladů a uvidíme, co se bude dít dál. Radši ne. A tady, hele, Prostě milý. Czech Republic. Takže, hele, změny, jo? Volali jsme tam, týpek nám tam volal a nevzali to. Takže změny žádný. Takže vlastně změny žádný. Ale už máme lístky a jdem na to. Jsou tady všude takovýhle sochy. A je tady jako hezký les celkem. Zatím se mi to líbí. A uvidíme, protože jestli nám teďka zavolají zpátky, tak spustím svoji srbštinu. A bude to hodně vtipný a určitě budete u toho. Hodu k tomu došlo, jakého jsou pojištěný. To jim je jedno, nemusí být pojištěný, ale platí si to. To už je tvoje blbost, že? Jakoby pojištění není nutnost. Ty. Ano. Jo. Jo, dobře. Tak jo, tak já vám děkuju. Mějte se. Ano. Takže. Problém by z toho být neměl. Neměl. Kdyby tě stopli. Musíš jim říct, že jsi to chtěl nahlásit, že jsi to zjistil teď. Takže, Jsem to chtěl nahlásit na policii. jo. Takže tam máme jet, prozhlídnout se tam. A kdyby to nebylo, tak musíme hnedka kontaktovat policii a jet do Bělehradu vyřídit náhradní cestovní doklad. S tím, že je plus, že máš aspoň ten mezinárodní řidičák, že máš aspoň nějaký to, něco, čím se prokážeš. Ale furt to prostě není 100% jako totožnost. Ještě nemáme techničák od auta. To říkáš teď. My nemáme techničák od auta. Když jsem to ukazoval, ne? No jasně, že v té peněžence. Ta příroda, ty kabely, Doslova, ty doklady. doslova šokující. To je jakože ďáblovy gule. Podívej. Tahle Jdeme oblízat. svatý Petkis Church. To je ono, to je Já bych si chtěl smočit. úžasný. Smočit pyroch? Tamhle můžeš. Ne. Je to fakt hezký. Aspoň, že mám pořádný teréňáky na sobě. Že mám doklady sebě. Prostě tohle z toho vytvoří v Srbsku. Jsem koukal na Pedra, když dělal takovou tu hru, jak stavil mosty. No, A myslím si, že takhle jako vypadaly ty mosty, co splňovaly všechno, takže tak v pohodě. A měl takovýhle epický výhled. ten byl za příplatek. Aha. Prosím, pro vaši bezpečnost se nechytejte plotu. Ani toho kovovýho. Srbská Vypadneš. turistická atrakce, to je celkem oxymoron, ne? Chceš vidět výhled? Co je? Chtěl jsem nějaký divný křeče do stehen. Ale teď je to pryč. A víc to Hej, tak tady bych chtěl bydlet. každým dnem firmy prostě odečítej. Nesráč. To jsi úplně genius, co jsi teďka říkal. To kamen sráč, jo, proto je to tady celý plné tohle jáka. Ten se ten kámen Tak ty jsi jinde. Než tvoje doklady. Jak by No, tam je. Když vidím díru, chci se tam podívat. Ďáblova čokodíra.
Takže vyrážíme zpátky do Mramoru, do hospody. Bude to veselý. My musíme do Bělohradu. Je to tu. Jedem do Nového Pazaru. Pazoru. Ale to víš, prostě tady byl, ten vždycky byl jako strůjce jako nepříjemností, takže Takže to nejde přivázat, napevno. Realita je jen iluze. realita je jen iluze. Realita je taková, jakou si uděláš. Takže to najít našijem a bude to. Mě na čelo, tak to. Realita je iluze, víš, proto. Jedem do Nového Pazaru, teďka tady máme kávy, takže dáváme pauzičku a musíme to dojet dneska. Já to beru jako úspěch. To dáš, když tam nějaký divný střih. Prý. Takže pokračujeme, Martin už tady vzal štafetu. Už je tady opět legálně, takže palec hore asi za to. Máme tu nějakých asi 70 km ještě, takže máme tam nějaké ubytování za 20 € pro 3 lidi, takže pecka a zatím se mi neozvali, což je divný, ale jedem tam, jsme tady u severního Káčka, není to úplně dobrý tady spát, takže musíme. Zítra z Montenegra. První complication s naším autem. Jakože když to... Není to to, co je v Když kufru. jsme vyráželi, tak to bylo nad Ryskou, jo? Teď je pod Ryskou. Jo. A máš? Ty mám, no, ale nevím, jestli nemůže být nějaký problém, když je rozehřátá. Si myslím, že jo. To je pičovina, no. Doli do toho úplně studená. To nemůžeš. Nemůžeš. Musíme počkat. Musíš uvízt tohle. Právě, že jo, teď nemáme čas. Ještě počkáme, počkej, já mu zavolám. Nějaký pivo ještě. Jo! A jinak pivo! Našel jsem svůj zapík! A koho? To zajímá. Takže zkoušíme vyjet. Musíme, jestli nám to nezačne hned si pípat. Jako takhle máme v pohodě příjezd v 11. Což znamená hodinku a půl, no. Jsme v Novém Pazaru Pípáš teď. a jdem si nakoupit nějakou véču, bydlíme až zatím, takže černá kočka šla a tak. Šel vyspat. Problém, sice máme tady z pekárny pizzu, burky a tohle, ale Nemáme pivo. je tady jenom nealko. Je tady 0,0 zóna. Protože majitelé jsou šátkovači. Zapadám. Zapadáš. Takže Ale ne se jich ideou nepití. takže musíme odjet dál a hledat. Je to smutné, ale je to tak. Směr pivo. Pivo. Takže další obchod, opět pivo nebylo. Je to zlý, jedem dál. Já musím načnout tady ty... Opět neúspěch a jinak Turecko jak vyšitý. Po 9. nemůžeme prodávat pivo. Opět neměli pivo. A to jsem měl muslimy rád. Končím s něma.
opět nebylo pivo. Naštěstí mi zbyl hlas, co říká mi, není strach. Moje víra je silnější, stává skutečný. 5 a 1 5 mu ukrást. Můžete zhrnout tady stavlak poslední hodinu? Přemýšlíme, že budeme krást. 50 centů. 50 centů. A proč budete krást? A zjištění, že musíme platit hotově. Což byl problém, který by nebyl problém, kdyby Nám nechybělo 1 euro. nám nechybělo 1 euro. Nýbrž 50 pouhých centů. 47 centů pro přesně. Ano. Ale zaokrouhluju. Samozřejmě. Kdybychom máme možnost ukrást tady 50 centů, to se válí na tom, na chodbě, ale Tam kamera. je tam kamera. A to se kouká docela směje. Docela jako A teď se jestli ten týpek tím nekouká. that's also an option. Týpek řekl, že se obejde bez 1 eura, jenže pod Když- podmínkou, že zrušíme celou rezervaci, což nás bude stát dalších 18 eur. Tak přemýšlíme, co je horší, zaplatit 18 euro, anebo pokrást týpka o 50 centů. A my ušetříme. Co myšle ten hůř? Ale za ty nebyly peníze, že by si to zasloužil ten zmet. Já bych to prostě udělal tak, že bych dal, že se nic nestalo a ráno odjel. A to je asi to. Miluji život na hraně. Šňupání perníku ve vaně. Máme 2000, ale... Vybírám 50 centů. Ty vydám 50 centů.